No, že je úžasná. Taky si myslím. Ahoj. Ahoj, moc mě těší. Minule jsem tě viděl obalenou placentu. Takhle tě ještě nikdo nebalil. Myslíš, že je naším osudem být milenci a já, že se máme rozejít? Zjistíme to. Pojďme někam. Kam? Do postele. Až končím, nemůžu. Ne. Co to děláš? No tak, vždycky jsme to dělali na tomhle stole. Hlava, pojedu s tebou. Orel, můžeš odjet a už tě nebudu trápit. Platí? Miluju tě. Vážně chci vědět, jestli s ní spíš. Jestli spím s kým? Řekni mi pravdu! Já ti říkám pravdu, polož to, oba víme, že není nabita. Hlava. Byla to hlava. Ano.